Tak a dneska tady mám pokračování původního testu lithium-titan oxidových baterií. V původním testu teda jsem se zabýval testováním cylindrických článků. První byl neznámý výrobce 30 Ah v sérii 5 kusů. Druhý testovaný byl Yinlong 40 Ah, taktéž série 5 kusů. Tak, tento test dneska ještě rozšířím o praktické testování jako startovací autobaterie, přímo testovaný teda v autech, ve vozidlech, a dále ho pak rozšířím ještě o srovnání s dalším cylindrickým článkem. Tohle je 10 Ah Varicore. A pak tady mám ještě jedno zastoupení ze sekce prismatických článků, a to je teda 22 Ah článek taktéž nějakého neznámého výrobce, ale je to dost podobný Toshibě a jejich prismatickým článkům. Takže když se vrátím tak k tomu původnímu testu, tak jenom v rychlosti shrnu, jak se testovalo. Předefinoval jsem nějaký napětí, který by měl odrážet, řekněme, rozsah použitelný té baterie. Takže tady mám odskoky různého napětí, který teda odpovídají po 10 voltu na článek. Takže první řádek je teda předdefinovaný napětí. Druhý řádek je celková uložená energie ve watthodinách k tomu danému napětí. Upozorňuji teda, že se jedná o graf při nabíjení, takže je to teda energie uložená při tom nabíjení. Třetí řádek je procentuální stav té baterie. Čtvrtý řádek je to definovaný napětí na jednotlivý článek. Pátý řádek je mezi jednotlivými kroky napětí, přírůstek energie nebo uložené kapacity ve watthodinách. A poslední řádek je teda vyjádřeno to samé v procentech. Zatímco teda, jak už původně v tom prvním videu padlo, tak ty růžové články mají energii, která je v něm uložená, posazenou poměrně vysoko. Zatímco tady v těch nízkých napětích, až řekněme skoro do nominálního napětí, ten růžový článek v sobě nemá takřka žádnou energii, tak pak ta schopnost pojmout nějakou energii docela razantně narůstá. Což je teda veliký rozdíl oproti Yinlongu, kde je vidět, že největší množství energie začíná mezi 10,5, 11, 11,5, 12 volty. Zatímco tady, u toho neznámého výrobce, u toho růžového, ta špička dosahuje, řekněme, kolem 12,5, 13 voltů. Což tohleto se velmi výrazně projevilo právě při reálném testování jako startovací autobaterie, protože zatímco tento neznámý výrobce, ty růžové články, když se nabíjím je teda, řekněme, nějakých 14,2, 14,3 voltů, takže lehce nad maximální napětí, ale po vypnutí motoru a zastavení dobíjení, vzhledem k tomu, že ten článek nebo respektive ta baterie má tu energii koncentrovanou do těch vyšších sfér toho napětí, tak řekněme, že i když tam nějakou energii spotřebovává balancér, nějakou energii spotřebovává battery monitoring a samozřejmě systémy vozidla, tak to napětí se drží poměrně vysoko, protože aby to napětí výrazně kleslo, tak by se muselo vybít značná část energie, protože je právě obsažená v těchto vyšších sférách napětí. Což se samozřejmě při spotřebě pár miliampér neděje. To je ale obrovský rozdíl proti Yinlongu, který v těchto vyšších sférách napětí nemá uloženou prakticky žádnou energii, nebo jen velmi málo. Takže to napětí i při těch malých spotřebách, co má, řekněme, ty systémy vozidla plus ten battery monitoring a balancér, tak to napětí docela výrazně klesá, i když se neodčerpalo žádný významný množství kapacity. To znamená, že já když odstavím vozidlo s těmito dvouma
bateriema, tak po, řekněme, nějaký době odstátí je velmi výrazný rozdíl na zbývajícím napětí na této a na této baterii. Samozřejmě na jejich schopnostech startovat to nemá absolutně žádný vliv. Samozřejmě čím nižší napětí, tak výkon startéru bude taky mírně odlišný, nicméně v tomhle problém není. Problém jsem zaznamenal jinde. I po pár dnech tady ta baterie klesá velmi rychle, ten Yinlong, právě řekněme k nějakým 12,5-12,4 V. To je schopný tam být za 2-3 dny. Zatímco při tom samom zatížení tady to napětí se nedostane ani po 13 V u toho neznámého článku. Tuto baterii s tím růžovým článkem testuju v dieselové 1.9, je přeplňovaná turbodmychadlem, takže je tam nepatrně nižší kompresní poměr, což samozřejmě ulehčuje práci startéru. Tenhle Yinlong je testován v benzínové verzi motoru, nicméně je to 5litrová V8, takže proti menším motorům je tam taky lehce vyšší odpor. Nicméně ani jedno vozidlo nemá inteligentní dobíjení, ten alternátor po nastartování se snaží dosáhnout nějaký předdefinovaný hodnoty napětí a tu potom držet. A ten Yinlong je osazen ve Fordu a ve Fordu už mají nějakou lepší elektroniku, co se týče hlídání minimálně napětí. Nenašel jsem tam žádnou BMS-ku, jako je třeba u aut s inteligentním dobíjením a rekuperací, případně systémy stop and start. Nicméně nějaký monitoring tam ze strany vozidla bude, protože už po, řekněme, 3 dnech se na displeji zobrazuje hláška o tom, že baterie má nízký stav. Neomezuje to absolutně žádný funkce, auto normálně nastartuje, nicméně 12,4 V už zaznamenává to vozidlo jako problematický, protože je zvyklý pracovat s zaplavenou olověnou baterií, takže 12,4 V už může znamenat lehce nižší stav nabití. Takže to upozornění se tam zobrazuje. Nicméně ono může hlídat i tu rychlost toho vybíjení na těch 12,4, což za 3 dny by u nový baterie sedít nemělo olověný, takže mu to minimálně připadá podezřelý. Nicméně schopnost té baterie nastartovat to vozidlo se nemění, opravdu to není problém, nicméně té elektronice to připadá podezřelý. Tohle vozidlo jsem nechal měsíc mimo provoz, přičemž baterie byla alternátorem nabitá na 14,65 V konečný napětí a bylo cca teda, jak už padlo, měsíc odstaveno, přičemž nějakou spotřebu měly systémy vozidla, monitoring a balancování samotné autobaterie a asi 2krát za tu dobu vznikla situace, kdy bylo potřeba s tím autem kus cuknout, takže neměl šanci se to dobít, protože ten motor byl v chodu, řekněme, 5 až 10 vteřin, opravdu se popojilo jenom o pár metrů, takže tím ten test byl trochu jako narušen. Nicméně dosáhl jsem zajímavých výsledků, protože za ten měsíc napětí padlo na 11,45 V, takže jsme se dostali někam, řekněme, semle, na řeknu kolem 70% nabití té baterie, přičemž teda upozorňuji na to, že tady to je stav při nabíjení. Vybíjecí graf by byl zase pozměněn na druhou stranu, takže osobně si myslím, že ta baterie byla vzhledem k tomu, že se jednalo o vybíjení, tak byla nabitá víc, než kolik odráží její napětí vůči teda tomuhle diagramu. Takže při nabíjení by tohle napětí znamenalo, řekněme, těch 70%. Při vybíjení ten procentuální stav byl určitě vyšší. Takovou křivku ale nemám, protože taky záleží, jakým proudem se vybíjí. A tady ty proudy byly opravdu velice nízký. Párkrát se do toho auta šlo, takže se v něm rozsvítily světla, něco málo se vybilo. Nicméně
Autu se to opět nelíbilo, protože 11,45 V na zaplavený olověný baterii by znamenalo, že to auto už nejspíš nenastartuje, nebo by se muselo jednat o opravdu novou baterii, která je schopná ještě i z takhle malého množství něco ze sebe dát. Ale tady jsem si nevšiml nějakého znatelného rozdílu, co se týče svižnosti toho startu. To auto, samozřejmě, že když to auto někde stojí a má 14 V nebo 11,5, tak ten rozdíl slyšet jde, ale tady nebylo to tak utahaný, jako když je, řekněme, vybitá baterie. Ta baterie skutečně dá, protože to pro ní není problém, ona není vybitá v tomhletom napětí, tak ona ten proud ze sebe vydá a zase to auto teda nemělo problém nastartovat a odjet. Během asi 4,5 minut se dobilo do maximálního napětí a byla teda baterie zcela nabitá na 100%. A to i přesto, že teda to auto si pustilo spoustu dalších systémů, nicméně schopnost pobírat energii u téhle technologie je velmi výrazná, takže skutečně se nejednalo o žádný problém. Nicméně tady vidím docela razantní kámen úrazu, že chytřejší auta, a tohle je rovina spekulace, ale myslím si, že bude docházet k tomu, že kdyby se použila takováto varianta baterie, takže BMSK, respektive celý řízení toho vozidla třeba odstaví nějaký sekundární systémy z důvodu, že bude se snažit rychle dobíjet baterie a třeba nepustí vyhřívání sedadel hned ze začátku kvůli tomu, že si bude myslet, že baterie je skutečně v kritickém stavu. Zase BMSK by měla měřit i energii, která byla dodaná, vydaná, proto se nesmí u spousty aut připojovat nabíječka nebo startovací kabely přímo na kontakty akumulátoru, ale musí se na ochranný nebo jakoby kontaktní pól vozidla, aby veškerá energie tekla i přes tu BMSku, co tam je. A tyhle ty dva údaje by spolu neseděly, protože by napětí neodpovídalo tomu, jaká je zbytková kapacita v tom akumulátoru. Takže nicméně tohle je dotaz spíš na někoho, kdo řeší tyhle ty systémy u výrobců vozidel, jak jsou naprogramovaný, jak se chovají. Do toho já nevidím a drtivá většina výrobců až na Volkswagen mi odmítla tyhle ty informace i podat. Volkswagen je teda podal, ale řekněme, že velmi omezeně. Takže já tyhle ty informace nemám, zatím mám jenom to, co jsem si víceméně naměřil sám. Z výrobců vozidel je dostat nemůžu. Takže za mě teda tato varianta je bezproblémová z pohledu té energie, která tam je a která je schopná se vydat a jak je schopný to fungovat. Měsíce to naprosto bez problémů funguje ve více variantách vozidla. Nicméně dneska se bojím, že ty systémy ve vozidlech jsou tak inteligentní, že tento průběh by jim mohl vadit. A skutečně, když bude napětí klesat k 12,4 V během pár jednotek dnů, tak ty auta by mohly na to nahlížet, že ta baterie nefunguje tak, jak má. Což naznačuje i ten Ford. Nicméně část tohle je rovina spekulace, která by mohla vzniknout. Já to budu dál testovat a získávat nějaký relevantní data ohledně toho. Nicméně ten průběh není vhodný. V případě těch růžových článků je ta situace mnohem příznivější. To napětí ani zdaleka neklesá, zatím jsem tam neviděl víceméně i po dnech a dnech odstávky vozidla napětí po 13 V, jedině tehdy, když to člověk vyloženě něčím vybíjí. Protože ta energie, jak je postavená hodně vysoko, tak prostě není absolutně problém s tím, že to napětí by klesalo a žádný systém mi nehlásí jakoukoliv poruchu nebo problém. Zkusím ty baterie ještě mezi sebou prohodit, ale neočekávám, že by se tam něco objevilo, protože ten akumulátor se chová podstatně přirozenějc, jestli to můžu takhle nazvat, pro fungování ve vozidle. Takže to je víceméně test, který bych teda shrnul a uzavřel alespoň prozatím testování těchto dvou článků. Tím bych doplnil to předchozí video.
a můžeme se víceméně vrhnout na ty další články. Tak jenom víceméně, abych měl velký vzorek dat, nebo větší vzorek dat, tak jsem si objednal ještě 10 Ah články od Varicore. Tak, ty jsem testoval úplně stejnou metodikou. Pokud se na to člověk podívá, tak prakticky se jedná o velmi obdobný průběh jako u těch růžových článků. Takže myslím si, že tady nebude co dál zkoumat. Jen takhle v rychlosti jsem z toho udělal takovýto rychlý prototyp, kde teda je amperový balancér. Jedná se o sérii 5 článků a testoval jsem to na benzínový 1.2, kterou opět to neměl absolutně problém nastartovat. Snažil jsem se to dostat i do nějakých extrémů. Tuto baterii jsem vybil na 20% její kapacity. To znamená, že se jednalo o, řekněme, zbytkovou kapacitu 2,5 ampér-hodiny na celý tyhle ty články. A i tak to nemělo vesměs problém tu 1.2 nastartovat. Tak tady je teda napětí na zhruba na 25% nabitý baterii a tady je proud protékající teda zatím a jestli to chytne, tak pak do baterie. Tak já to zkusit natočit. Tak a tady jde vidět, že do baterie teče nějakých 50 ampér a aktuálně má nějakých 13,4 V. 45-46 ampér je kvůli tomu, že alternátor, který tady je 70 ampérový. A on ve volnoběhu víc než těch 50 ampér nedá. Když motor trochu vytočím, tak vylezlo to na nějakých 60 ampér. Tak nicméně i na chodu toho motoru jde slyšet, že mu to dobíjení dává dost zabrat, protože má takovej hlubší zvuk. No a alternátor, na něm neudržím ruku. Já vím, 1.2 benzínová 4válcová není pro akumulátor žádná výzva. Tam ty proudy, co jsem měřil, tak při tom startu špička byla asi 160 ampér, jinak to bylo mezi 120-130 ampéry. Ohledně těch 2 vteřin, kdy to startovalo. Takže ani při 2 ampér-hodinovém nabití to nebyl pro tuto baterii žádný problém. Nicméně potvrdilo se to, co jsem očekával, nebo to, co už jsem četl i na jiných fórech, kde lithium titan oxidové články používají pro audio ve vozidlech. A tam se teda stávalo to, že pokud došlo k vybití těchto článků a začali je nabíjet alternátorem, třeba někde na parkovišti jen ve volnoběhu, tak byli schopní ten alternátor zničit, respektive upekli usměrňovací diodový můstek. Je to způsobený tím, že ten akumulátor je schopný pobrat vlastně všechno, co ten alternátor dá. A on ve volnoběhu za prvý na to není stavěný, aby dlouhodobě dodával velké množství proudu, nebo takhle, dlouhodobě jeho maximální výkon. Což já mám třeba změřeno, že u jednoho vozidla, kde mám 180 amperový alternátor, tak ve volnoběhu, kdy ten alternátor se točí, řekněme, nějakých 2800-2900 otáček u dýzla, tak je schopný dodávat nějakých 145 ampér špičkově. Když ho vytočím na jeho otáčky 6,5 tisíce a výše, tak je schopný dodávat jmenovitý výkon, případně když ho zatížím takže napětí poklesne řekněme na 12-12,5 V nějakou zátěží, tak je schopný dát ještě víc.
Takže z těch 180 A se úplně v klidu dostanu třeba na 195. Nicméně u těch alternátorů je problém, že opravdu na tohle dlouhodobě nejsou stavěný. A kor ve volnoběhu, kdy kolem hřeje motor, ten alternátor je zahříván i přes ty držáky, který mají uchycen k motoru, plus pod kapotou neproudí vyjma teda nějakýho airflow, co tam dělá ventilátor, tak skoro žádný vzduch a zároveň se točí velmi pomalu, takže jeho vnitřní chlazení nedokáže dodávat takové množství vzduchu, který by to ochladilo, tak skutečně může vznikat problém s tím, že tyhle ty články se nabíjejí tak rychle a berou takovýho proudu, že ten alternátor se opravdu přehřeje a můžou odejít diody usměrňovací. Nicméně pokud se jedná teda o start toho vozidla a pak to vozidlo někam jede, tak se z té baterie vybije tak malé množství, který se během pár desítek vteřin, opravdu v průměru jsem na 50 vteřinách toho dobytí té energie zpátky. Maximálně do minuty a půl, samozřejmě záleží, jak jedu, co dělám a co to vozidlo především dělá a jak je jinak zatěžován alternátor a jak se pohybuje ze začátku to napětí. Nicméně tady, když jsem ten akumulátor vybil na 20% a nastartoval jsem tu 1.2, tak okamžitě ve volnoběhu do té baterie zpátky začal tejct 50 A. Do takhle malinký baterie zpátky 50 A. A ne jako v případě zaplavených, kdy je tam akorát špička, pak ten proud velmi rychle klesá až třeba k 10, 8, 5 ampérám, ale tady těch 50 ampér teklo celou dobu. Byl to benzín, ten převodový poměr mezi klikou a alternátorem je tam menší, takže 70 ampérový alternátor byl schopen dodávat ve volnoběhu zhruba nějakých 50 ampér, což celou dobu ta baterie brala. No a během pár minut, i když to auto bylo úplně studený, se na tom alternátoru nedala udržet ruka. Což by se při klasickém použití, kdy by to jenom dobíjel zpátky baterie a neběžely by žádný přístroje další náročný na proud, prakticky nemohlo stát. Takže skutečně věřím tomu, že pokud má někdo v autě velký sestavy lithium titan oxidových baterií, takže na nabíjení ve volnoběhu alternátorem to může být skutečně problém a reálné riziko. Což ale u startovacích baterií si myslím, že tohle to nehrozí, pokud tu baterii někdo nějakým stylem nevybije a pak nebude startovat třeba přes kabely a nechávat to běžet na parkovišti, což by samozřejmě mohlo značit určitý problém. Nicméně ještě na druhou stranu chci říct, že sestavy těch baterií, co používají k tomu audiu, jsou kolikrát mnohem kapacitně větší. Bývají tam i paralelně několik sérií, takže i ty kapacity, které musí ten alternátor dobít, jsou podstatně větší, takže ta náročnost samozřejmě je úplně někde jinde. Takže to je jenom v rámci teda testování této baterie, že i takováhle malá baterie, sehnal jsem celou tu sestavu, takhle se vším všude asi za 12 stovek, je schopná opravdu nastartovat i téměř vybitá běžný benzínový 4válcový auto s 1.2 a zároveň znatelně zahřát jeho alternátoru. Takže to je pro zajímavost teda k této baterii. Její testování bude velmi jakoby volný, protože nebudu ji osazovat do pouzdra, mám jenom takovýto prototyp, který různě testuju a snažím se zjistit spíš limity technologie a mít nějaký porovnání k ostatním článkům. No, stačí.
Tak a teď teda přejdu konečně k testování těchto prismatických článků. Jedná se opět o nějakého neznámého výrobce. Velice se podobají, jak už tady padlo, Toshibě, jejich článkům, co vyrábí oni lithium titanát. A opět ten průběh je poněkud zajímavější. Nejedná se o průběh, jako má ten růžový, že je ta energie koncentrovaná kolem těch 12,5–13 V. Víc je to podobný právě Yinlongu, kde je ta špička taktéž v 11 V. Nicméně Yinlong ji má v 11 a pak postupně klesající během, řekněme, 2 až 3 těch schodů toho napětí. Nicméně zde je to podstatně víc roztažený do celého spektra. Což mi připadá zajímavější z toho důvodu, že to vybíjení té baterie by nemuselo tak rychle ovlivňovat napětí. Řekněme, že Yinlong v případě 85% měl nějakých 12 V. Tyto prismatické články mají ve 12 V teprve 71. Takže je potřeba dodávat ještě další a další energii na to, aby se nabila doplna. Což je veliká výhoda, protože když budeme zase na druhou stranu vybíjet, tak to napětí bude klesat podstatně pozvolnějc, protože se bude muset vybít vyšší množství energie, který teda samozřejmě, jak už tady opět padlo, vztah mezi nabíjecí-vybíjecí křivkou je samozřejmě rozdílných hodnot, není to totožný. To já samozřejmě chápu a beru to. Nicméně u lithium titanoxidových článků se ty křivky, co se týče, řekněme, nějakých nižších proudů, velmi blízce shodují, nebo takhle jsou si velmi blízké. Takže skutečně pokud já dobíjím tady v tom spektru tu energii, tak ji i v tom spektru nebo velmi blízkém napětí musím i vybít, aby to napětí kleslo. Což je samozřejmě velký rozdíl oproti třeba zaplaveným olověným bateriím, protože tam, když člověk nastaví napětí na 12,5 V, tak se rozhodně nenabije na 70 ani 85%. Nabije se, co jsem zkoumal, tak na 25 až 30. Opravdu potřebuje to napětí podstatně vyšší, aby ta baterie byla schopná se nabít. Lithium titanát tímhletím netrpí, nebo takhle, není to až tak výrazný. Takže za mě tenhle ten průběh se tváří rozhodně zajímavějc než u Yinlongu. A tu sestavu budu dál testovat a zjišťovat, jak právě se to bude chovat ve vozidlech a co to bude obnášet. Tady teda zatím tu baterii nemám úplně sestavenou, ale další zajímavost je ta, že se bude jednat o 2 paralelní série. To znamená, že teda ta kapacita nebude 22 Ah, ale 44, a že tady budou teda vlastně 2 takhle série. U těch prismatických článků je to jednoduchý, jsou dobře skladný. Takže to je další velká výhoda. Jednu z nevýhod teda považuji poměrně malou vstyčnou plochu, co se týče výstupu z jednotlivých článků, ale jak už padlo, budou tady 2 paralelní série, takže určitě tu energii z toho nějak dostanu. Samozřejmě klemy jsou zase z hliníku. Nebude problém nima přenášet veliký proudy, protože jsou poměrně široký a i docela tlustý, takže řekněme, že se dostávám s plochou přes 80 mm čtverečních, což zdaleka přesahuje tu plochu, která je právě na těch článkách, takže s tím zase nebude problém. Nicméně musíme brát taky v úvahu vlastně opásování celého toho pólu, kde teda bude možnost přenášet tu energii při takhle široký klemě všemi směry, nejenom když jsou úzký klemy tím jedním směrem. Takže tím můžu zase trochu ošidit tu tloušťku, nicméně tloušťka těch klem
je taky dostatečná, takže ty proudy bych z toho určitě dostat ven měl. S tímhletím by problém teda neměl nastat. Tak a mám tady zátěžový test. Našel jsem si Combine E512, je tam motor s IFI, to 24V systém, takže zkusíme to nastartovat z lithium titanátových akumulátorů. První jsem do testu vzal 30 Ah, kde teda jsou ty růžové články, a druhý, tam jsou ty prismatické články 44 Ah. Vím, není to vhodná kombinace pro sériové řazení, ale v rámci pouze testu to bude dostatečný. Toč? Stačí, dost? Dobrý! Dobrý! Žhavíme. Sto 40 ampér dobíme, 145. Na 2000 drž.